Ahoj, opět vás vítám u dalšího videa. Opět jsme v parku, opět jsme v tomto podzemí. No a co dneska? V první řadě se podíváme na halloweenský event, ale jenom tak hodně zkráceně. A to v podstatě jenom proto, že mi tady padnul halloweenský drop, jinak bych se na to úplně vyprt. Ale tyto dropy si myslím, že jsou jedna z věcí, co se opravdu vyplatí z tohoto eventu sbírat. Protože když si sem připlete jednak studej vyrábět věci, což jinak může být pro jako problém, ale bývá tu hromada jídla. V tuto chvíli vlastně na této mapě my nemáme jak se dostat k sušenému masu. No, měli bychom, kdyby freak nebyl jiný, udělal si sušičku nebo udírnu respektive, ale no prostě nemáme a takhle si můžeme se sbírat. A není to jenom sušen maso. Takhle můžete získat i třeba koláče, zeleninový a tak dál. Takže určitě bych doporučil tyto dropy sbírat. No ale toto není všechno, co se nachází v tomto eventu. A říkám si, že tohle to bude ideální místečko ukázat si tu druhou důležitou věc, a to je kotlík. Kotlík dělám z toho důvodu, že ve chvíli, kdy si ho postavíme a to bude za dlouho, tak se tam za použití těchto dýní, a nejenom těchto dýní, ale i nějakých strašáků, kostí a takovýchto věcí, tak se tam dá dělat pár srand. V podstatě si myslím, že nejzajímavější jsou tady čipy dinozauři, ale pochopíte, pokud nechcete, tak jsou tu i různé skiny. Není tu nic vyloženě užitečného, jsou to všechno jenom skiny, a nebo různé ty pohybové věci, nějaký ty tanečky a tohle. Kdyby vás zajímalo, jak najít tady ten hrob, nebo jak najít tu dýni a tak dál. Všechno se to náhodně objevuje ve světě. Takže stačí jít jenom na procházku a pak už je to vo štěstí, jestli to najdete nebo ne. V podstatě, když se tu takhle zkusíme proběhnout, uvidíme, jestli se nám zadaří, ale teoreticky bychom na něco mohli narazit. Zrovna ne, protože to chci ukázat, ale to je taková ta klasika, že ano. Když to chcete ukázat, tak to tu nebude a když to pak nebudu chtít sbírat, protože mě tenhle event až tak nezajímá, tak tu toho bude zase hromada. Jasně, tady třeba zase opět dýně, takhle jenom přijdete, seberete, vždycky se to jmenuje Spooky Pile. No a pokaždý je tam ale něco jiného. Jsou tam všechny ty suroviny, co potřebujete, mimo kostí. Myslím si, že kosti ty tam nenajdete, ale abyste je získali, tak musíte najít kostěnýho dinosaura vyloženě. V podstatě je to třeba Brontosaurus, který má na sobě kostěný skin. No to zabijete, získáte z něj kosti. Je to velice jednoduchý. No ale tohle to vůbec, ale vůbec není věc, který jsem se dneska chtěl věnovat. Naopak jsem Halloween chtěl tak nějak vynechat, protože jak říkám, nějak mě úplně nenatchnul a chtěl bych si zajít na mapu Crystal Isle vyrobit nějaké srandy. A to konkrétně kaktusovou polévku, kterou, hele, takhle vypadá ten hrobeček, kterou by jsem měl údajně využít na Rockwella. Dostal jsem doporučení, myslím si, že to byl Greebeater a možná nebyl sám, abych si udělal tyto polévky a na Rockwella potom vyrazil s nimi, že mě údajně nebude napadat, nemám si brát už žádný dinosaury, pouze jednoho nasvícení, vzít si brokovnici, vzít si hodně munice a že bych měl být schopný tu alfu Rockwella dát. Takže to zkusíme, uvidíme, jak se nám to zadaří. Nicméně k tomu, aby jsme mohli si vyrobit ty kaktusové polévky, to budeme muset opustit tuto mapu a zajít na Crystal Isle, protože tady kaktusy jsem nějak moc neviděl. Než se do toho ještě pustíme, tak jedna věc, kterou bych chtěl vyzkoušet. Chtěl bych vyzkoušet skleník. Máme tady dvě části skleníku, ty jsem ani nevím jak získal. To znamená, uděláme si ještě jednu stěnu, uděláme si jeden strop, uděláme si tady dvojitý dveře, OK. No a zároveň pak budeme potřebovat zajít natěžit nějaký ty krystaly a tyhle srandy. Jinak tady už můžete vidět u dírnu, že si někdo připravoval, ale ještě tu neudělal. No, asi víte kdo. Nicméně začneme tím skleníkem, protože mě by zajímalo, jestli vůbec na této mapě se dá nebo nedá použít ten skleník.
Vy už to možná víte, vy už jste to možná zkoušeli. Nicméně mě se nedávno na to někdo ptal a já jsem nedokázal odpovědět a to mě strašně rozčilovalo. Především, kam bych ho udělal, nejradši bych se udělal tady, takhle pod tím, ale to je blbý místo, to není dobrý místo. Teoreticky tady místo těch pecí bychom mohli na zkoušku, proč ne? Takže udělal bych zadní stěnu, boční, druhý bok. Potřebujeme teda strop. Wow, to je nízoučky. Se budu bát. Se budu normálně bát o svoji hlavu. Tak uděláme si stěny, nebo ne stěny. To jsou na dveře, jak se tomu říká. Zárubně, obrubně, se, tak nějak, ne? Tak, jsme ve skleníku. OK. To samo o sobě ještě by nic asi nemělo úplně dělat, ale když si takhle dáme to ten záhon, tak efekt skleníku je tu, už jsem chtěl říct, není žádnej a koukejte, je tu 75%. Takže skutečně i tady na mapě, kde nesvítí slunce, tak má skleník smysl. OK, to mě hodně teda překvapilo a ještě si to promyslím, teoreticky ten záhon můžu zvednout, o tom nemusíme přijít, tohle už asi zvednout nestihnu, jasně. Nicméně asi to promyslím a možná bychom si mohli nějaký ten skleníky udělat. No jo, teď já jdu rychle uklidit věci a přesuneme se k obelisku, zajdeme na mapu Crystal Isle a pak budeme muset ještě zajít pro ty věci, co si tam vyrobíme, respektive pro ty polévky. No uvidím, jestli mě něco napadne nebo jestli se cestou stane něco zajímavého, případně se uvidíme až u obelisku. Přesouváme se na mapu Crystal Isle, což je vlastně první mapa, na které začal náš příběh. Toto je mapa, kde jsme všechno začali, takže pokud jste nekoukali od začátku a neviděli první sérii, nebo respektive videa z této mapy, tak tady to všechno začalo. Na této mapě jsme udělali naši postavu, získali jsme nějakou tu úroveň, ochočili první dinosaury, porazili první vose a tak dále. No a něco málo nám tu ještě zbylo, třeba supové. Buglí krmítka, ty jsou tu taky pořád evidentně. Nevím proč, ale prostě vždycky, když dám vypnu vše, to asi nebude fungovat, jo. Zobrazit viditelnou obraz, skrýt viditelnou oblast. OK. A ještě to stejný musím udělat tady s tím krmítkem, aby mi to dalo pokoj. Zobrazit, skrýt. Fajn. To už bych řekl, že je přijatelné. Nicméně zároveň tady máme halloweenský event, pokud byste to nevěděli. Nicméně přijde mi, že je každý rok dost stejný. Přibyli tam zase nějaký nový chibi dinosauři a tak dál, ale jak v zásadě nic, co bychom potřebovali úplně hantit. Přeště si tady máme vůbec nějakou zbroj. Jo, máme tady vlastně úplně stejnou kopii toho, co jsme si z této mapy i odnášeli. Možná ty čísla jsou trošku jiný, ale měla by být stejně nabarvená. Mělo by to být vlastně to, co jsme používali. Zároveň bych si vzal tohoto chibiho, protože toho jsme furt ještě nedolevlili na maximální úroveň. To nám snad furt chybí, jestli se nepletu. Nějakou aspoň základní zbraň by to chtělo, když se tu budeme pohybovat. No ani nevím, jestli jsem vám už řekl nebo neřekl, proč jsme vlastně dneska tady. Je to z toho důvodu, že mi někdo poradil, že na této mapě si můžeme vyrobit kaktusovou polévku, nebo respektive pokrm z kaktusů, který jako hlavní účinek nám snižuje, já to nemám munici nikde, prčic, který jako hlavní účinek nám bude snižovat, jo tady, no to jí moc nemám, bude nám snižovat vlastně agro dinosaurů, kteří by po nás mohli chtít jít. Budeme to vařit v tomto hrnci, určitě. Napijeme se trošku vody.
Myslím si, že recept tady ale nemáme, protože jsem na něj zapomněl. Nevidím ho tu. Nevidím ho tu, nicméně hodím vám ho určitě na obrazovku, to nebude vůbec žádný problém. No a budu si muset vzít nějaký ty dinouše, aby jsme si zašli pro materiál, protože myslím si, že kaktusy tady úplně nemáme. Možná tu máme navařenou někde už tu polévku, protože myslím si, že to byla polévka. Ale nezdá se. Ne, tak prošel jsem to úplně všechno a tu kaktusovou polévku tady nemáme. To nevadí. To nevadí. Zároveň, jestli si pamatujete, tak tady jsem stavil naší zahrádku. To v podstatě taky jsem ještě nedodělal. Máme tady nějaký ty plodiny zasazený, to jako jo, roste toho dost, ale tuto stranu jsem ještě vůbec nezadělal. No, jsem prostě lajdák. Jsem prostě lajdák. Možná je to taky trochu tím, že prostě na této mapě už nejsme a nějak nebylo dostatek času na to hrát. Vezmeme si co? Jo, ten most aspoň vypadá, že jsme tak nějak dozavřeli. OK. Budeme potřebovat něco, čím budeme těžit ty kaktusové srandy. Tady máme hromadu bobulí, který budeme potřebovat. Budeme potřebovat určitě ty amberberry. Budeme potřebovat i tyhle ty modrý azulberry. Pak budeme potřebovat fialový, to jsou ty mayoberry. Takže ty to rovnou můžu, ale já je neunesu. Dobře. Těhle z těch je podle mě zbytečně moc. Oproti těm ostatním, tak to zkusím takhle uházet. Ne. Ne, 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 ne. To prostě nedám najednou. OK, budu to muset nechat teda zatím tady. Třeba ty žlutý tu zkusím nechat. Fajn, teď už to unesu. Dobrá, takže to si hodíme tady do hrnce, to nebude nic složitýho. Tak, vodu tu už tu máme, to je v pohodě. Tak, teď se vezmeme ještě ty žluté. Paráda. Ten zbytek asi můžu téměř vyházet, když tak na to koukám. Přemýšlím, že bych si asi chtěl i navařit nějaký jídlo a pití, když my jsme si ho nakonec vařili přímo na mapě Aberration, jestli se nepletu. Kam si to ty recepty dát, abych o ně nepřišel? Asi sem si dám. Jinak, pokud byste nevěděli, tak tady v kotlíku je daná sekce svátek, kde si můžete poodemykat všechny ty věci, co jsou z toho eventu. Nejzajímavější bych řekl, že jsou tady ty čipy dinosauři, zase na to musíte sbírat kosti, pumpkiny, ty strašáky a nějaký ty hroby. Ale jsou tu i nějaký ty pohybové části a třeba tady ten kostým se vždycky strašně líbil, prostě bez hlavy. Nicméně je to jenom na vás, jestli si s tím budete chtít hrát, nebo se na to vyprdnete. Tak, teď si můžeme vzít pro jistotu supa, aby jsme nebyli až tak zranitelní. A nějaký kryopod by to chtělo určitě. Ale tu nějaký volný, něco tu máme. Já si myslím, že toho mamuta tu úplně nic moc neohrozí. Takže akorát bych uklidil to dřevo, protože to je škoda jen tak zahodit. Měl jsem to s ním teda obejít, protože takhle se docela naběhám, ale to je jedno. Když už jsme v tom, já to všechno uklidím, vezmu to mamuta a přesuneme se na místo těžby a pak se spolu vidíme. Musím se přiznat, že jsem úplně zapomněl na to, že na sbírání té kaktusové šťávy vůbec nepotřebujeme mamuta. Ale jde to takhle krásně sbírat rovnou tou naší vyvernou. Já jsem na to úplně zapomněl, když jsem čistil, vyklízel toho mamuta. Nicméně, jakmile jsem uviděl vyvernu, tak mi to cvaklo. A to bylo prostě okamžitě. To bylo v podstatě okamžitě.
Nicméně mamuta jsem si sebou pro jistotu vzal. Protože jednak se v této hře věci mění strašně rychle. Druhá Frick často zapomíná věci a plete si je, takže abych nezdržoval, tak jsem se do toho rovnou pustil takto. No a teď už nezbývá nic jiného, než nazbírat ty kaktusy. Takže já jdu sbírat a uvidíme se, až budeme jich mít dost. Něco málo jsme natěžili, nicméně pokud vám můžu dát nějaké doporučení, tak z celého tohoto eventu jsou nejlepší tyhle ty dropy, které tu padají. Do dneška nevím, co to vlastně je, jestli to má být jako zmrzlina nebo podivuhodná mrkev, nevím. Nicméně, když to rozeberete, otevřete, tak se tam vždycky nachází nějaký takovýhle mixy jídla. Často jsem z toho sbíral třeba vegetable cakey, to znamená zeleninový koláče a podobné srandy, který se fakt složitě a těžce vařej. Takže tohle je za mě nejlepší věc celého eventu a pro mě asi i nejzajímavější. Přemýšlím, jestli si ještě zkusíme chytit nebo utkat se s Dodorexem nebo případně s Dodo Vivernou. Nicméně problém bych viděl v tom, že nachází se velice málo, a to konkrétně myslím každý třetí nebo možná čtvrtý den, teď neberte mě za slovo. A objeví se náhodně na mapě, takže ho ještě musíte zvládnout najít, když se tu objeví. Takže je to opravdu docela bych řekl zázrak, když se vám to podaří. No jinak tady můžete vidět rovnou 4 ty koláče, zároveň i prvotřídní maso, který se taky docela složitě schání. Já bych to takhle naházal, ty naší vyverně, to si určitě pošmákne. No a my se vydáme směrem k domovu, protože máme relativně dost toho kaktusu. Máme toho bych řekl hromadu, uvidíme. Možná takovýhle výprav budu muset udělat trošku víc. No a dáme to vařit. Takže přesuneme se do bejsky, tam se spolu uvidíme. Vrátili jsme se do bejsky a vzhledem k tomu, že máme nějaký to prvotřídní, prémiový, nebo já nevím, jak se to jmenuje, maso, tak se to dáme uvařit, nebo upéct, aby se nám zbytečně neskazilo, to by mě mrzelo. Docela mě děsí to, že vlastně celou dobu tady mám ten schovaný generátor a do dneška jsem nezadělal tu stěnu. Do dneška to tu máme takhle, no, freak, no, co na to říct. Nicméně, sdělám tady nějaký ty materiály, toto se nám přepeklo, to bylo velice rychlý, to jsme i čekali. Jenom přemýšlím, to rybí maso, kam ho dát? Protože to asi úplně nepotřebuju mít zde. Okay, tady přihodíme, ať se nám to suší. Ale tady máme nějaký to prvotřídní rybí, tak to dáme k tomu. To bude asi nejjednodušší, ať to máme u sebe. Ale tady máme taky trochu, tak to hodím taky k tomu. A nebo to odsud hodím vedle, jasný. To bude nejjednodušší, paráda. A je to dokonce antidot ještě, nějakou protilátku. To už jsem čekal, že nemáme, že už jsme to zdělali, ale fajn.
Nicméně dělám tu zase věci, kvůli kterým jsme sem teďko nepřišli. Já budu potřebovat určitě palivo, to si jednoduše vezmeme zde. Dále budu potřebovat tuto šťávu z kaktusu, kterou jasně neunesu, takže budeme muset nějakou ještě zahodit prozatím. Tak v tuto chvíli, když to zapálíme a přidáme tu šťávu z kaktusu, tak by se nám měla začít dělat. Proč se nám dělají ty zelené věci? Když tohle vyházím, tohle taky můžu vyházet, tak už by se mi snad měly dělat jenom ty polévky, ne? Tak, tady ten kaktus, brod, kaktusová polévka, tato kouzelná polévka výrazně redukuje spotřebu vody. Aroma kaktusu má vedlejší účinek v tom, že méně upoutáš pozornost zvířat. A to je právě to, co chceme na toho Rockwella. Protože dostal jsem takový tip, že se velice jednoduše dá vzít tato polévka a celýho Rockwella vlastně porazit úplně bez zvířat. A měli bychom se díky tomu vyhnout všem těm Reaperům. Takže uvidíme, jestli to skutečně funguje, nemám to vyzkoušen. Nicméně dostal jsem informaci z důvěryhodného zdroje, který nám už mnohokrát poradil, takže uvidíme. Jo, dobrý, chvilku jsem uvažoval, jestli ještě vůbec mamuti umí těžit ty bobule, protože dříve jsem to tu vždycky chodil těžit mamutem, zároveň u těch bobulí jsem těžil i dřevo a na této mapě se dá těžit i uhlí, protože jsou tu ty ohřelé stromy. Což byl i jeden z důvodů, proč jsem se vlastně nastěhoval na toto místo. Jak tady hele, máme i ty dýně, další spooky pile, už jsme našli předtím ty hroby. Ty jste asi viděli v nějakém timelapsu, předpokládám, nebo možná vám to sem hodím teďko. Takže to jsou vlastně všechno, tohle jsou věci, co se týče toho eventu, toho Fear Evolve, myslím, že je to šestka, něco takového. Je neskutečný, že vlastně takovýhle event už se dělá 6 let. No, jakou hru hrajete 6 let a pořád ji hrajete? No. Nicméně já tu teda takhle nazbírám nějaký ty bobule a budeme se rychle vrátit k tomu našemu kotlíku, kde teda vaříme. Nicméně tady máme poslední část tohoto eventu a to jsou tyto strašáci. To jsou všechny tři ty spooky pile, který tu můžete chodit a sbírat, objevují se v podstatě náhodně přímo před vámi. Takže není potřeba nějak extrémně hledat, prostě běžte si těžit, dělat cokoliv a oni se objeví. Ale pak je tu ještě jedna věc a ta bývala vždycky trošičku problém, protože vy potřebujete ještě kosti. Potřebujete ještě kosti a ty kosti se nezískávají takhle jednoduše z těch spooky pile, ale musíte najít vyloženě kostěnýho dinosaura. Většinou to byl Brontosaurus nebo snad Rex, možná Raptor, něco takového. A tohoto dinosaura porazit a v něm potom získáte tyto věci. Takže na to si dejte trošku pozor, to bylo taky náročnější vždycky. Zároveň mám u sebe ty koláče, takže to je další věc, kterou budeme udělat. Budeme se uskladnit, aby jsme o ně zbytečně nepřišli, protože se kazí strašně rychle ty koláče. Paráda. Já se podívám, jestli nemám nějaký tady v lednicích, ale já myslím, že tu toho už moc nebude. Jo, jsou tu, tak si hodíme sem. A vzhledem k tomu, že máme docela plnou tu lednici, tak já bych si jich takhle 10 těch sladkých zeleninových dortíků vzal a připravil bych si je do obelisku. Protože to je docela fajn věc a mohla by se nám hodit. Máme tu zbytečně moc těch křídel, ale to je jedno. Zatím to tam nechám, nic s tím zatím dělat nepotřebuji. Okay.
Tohle máme asi připraven, tak. Já tady teda takhle douvařím nějaký ty kaktusové polívky ještě, protože to, jak se vaří, to už jsme si ukázali, je to na této mapě velice, ale velice jednoduché. Pochopíte, záží na jaké mapě budete vy, kde to budete chtít dělat, protože na některých mapách to může být trošku těžší. Ale to byl právě důvod, proč jsem pro ně šel sem. To, že tady vím, že to je jednoduché. No a přenést se na mapu Aberration pro nás nebude vůbec žádný problém. Takže uvidíme, nicméně než se dostaneme na bose, tak musíme ještě najít ty trofeje. Takže já se budu věnovat hledáním těch trofejí. A pokud se mi stane něco zajímavého, tak se asi uvidíme u toho. Vrátil jsem se z mapy Crystal Isle. Vzal jsem si už i věci a říkal jsem si, že využiju ten čas, protože jsme tady k tomu, abych si zase nachytal nějaký ty jedy z těch Nameless darebáků. Protože jich zase budeme potřebovat hromadu. No a oni nějak přestali chodit. Tady když se podíváme, tak máme ty navařené jídla, které jsme dělali. Na co jsem se chtěl zajít jenom podívat. A potřeboval jsem si tu vyzvednout svoje věci. Nicméně... Tady ne, to je špatné místo, potřebujeme to nahrát sem. Nicméně chtěl jsem si u toho nalovit nějaký tyhle jedy z toho Namelessa, protože ono to pak trvá docela dlouho, když je potřebujeme všechny najednou. A tak jsem si myslel, že ušetřím ten čas budoucí, využiju to teďko, ale nenašel jsem jich až tolik, co jsem si představoval. Zvířata nás nezajímají tady. Chtěl jsem se zároveň podívat, kolik čeho potřebujeme. Baziliškových šupin 8, to není problém. Alfa bazilišku v zub, to je problém. Alfa Reaper Kingu, co je barb, to je ta část toho ocasu, to vypadá podle obrázku, ne? Pak potřebujeme 3 artefakty, protože taky musíme zajít. Feromonový žlázy, ty jsou v pohodě. Dráp Alfa Krakino se, to si myslím, že je taky v pohodě. Jedy a peří. Dobrá. Nevím, proč všeho je 7, ale zrovna těch šupin bazilička 8. Nicméně, jestli se nepletu, jak je doma, máme asi 11. Nicméně, tuto chvíli já se asi přesunu zpátky k domu, vzhledem k tomu, že ty Namelessové... Hele, je tu nějaké ještě. Ještě tu za mnou jde. Tak ho ještě sníme. Nicméně přestali mi se v podstatě už chodit. Takže nemá pro mě úplně cenu se tu dole zdržovat a něco víc tu vyhledávat. Cestou ještě se podíváme, jestli třeba na něco zajímavého nenarazíme. Mohli bychom najít ještě nějaký ten loot nebo něco. Ale cestou dolů tak jsem nenašel opravdu vůbec nic. A to ani teďko, když jsem se vracel pro věci. Ani předtím, když jsme se přesouvali na mapu Crystal Isle. Takže doufám, že se třeba podaří aspoň teďko něco zajímavého objevit. OK. Nicméně je čas vylíst nahoru, takže tady bych se takhle pokusil vyšplhat po té konstrukci, ať je to, co je to. Vezmeme to tady s tlamy. Jasně, chceme být spapaný, to ví, že jo. To ví, že jo, kdo by nechtěl. No a po této konstrukci prostě vylezu nahoru. To bude asi to nejjednodušší, co můžu udělat. Já si ale myslím, že to bude všechno pro dnešní video. Já vám děkuji za sledování. Mějte se hezky, doufám, že se spolu uvidíme u dalšího videa. A nebo třeba na nějakém tom streamu.